Čau lidi, tady je Matěj z A-Banquet, zdravím vás ze studia Borise Karlova, kde jsme právě dotočili naši debutovou desku Bread. A chtěl bych vás pozvat na křest, který bude 10. dubna v Lucerna Music Baru. Spolu s náma zahrajou Talk Show ze Slovenska a Lo-Fi z Itálie. Tak přijďte, je to 10. dubna, Lucerna Music Bar a náš křest. Mějte se!